Ale už si to vaří. Tam, to je konec, tohle. Rychle to zase, přidávajte papír. Bylo chytě ti vajce dál. Nebo jsem zauzej vajce. Když ty přeju ty hasiči, uhasej toho hasiči. No tak tamhle ve půl. Mare, už to vidím. Já už to vidím. Tinky během vody. Svině, vyslechej podpálit, pojď tam. Stará hezmanská, vole. Ty klacky jste měli dát, no. Říkáš, že jsme dělali závodě, ne? Já jsem byl na Pythagoriádě. Jsem vypočítával kolik. Tak tam hojte toho Ferneta, ne? Ty vole, a jo. Říká, jo, hej, on se chytí každýho mýho nápadu, ty vole.